Ahoj holky, tak my jsme tady dneska s Krištůvkem znova a dneska si upečem mrkvičky, ale jaký mrkvičky si upečem? Takový. Takový, dobře, tak si upečem mrkový dort nebo nějakou mrkovou buchtu, jo? Buchtu. Tak jo, co budeme potřebovat? Na mrkovou buchtu budeme potřebovat 4 středně velký mrkve, já jsem si připravovala či 5. 4 vajíčka, 3/4 hrnku oleje, 1 3/4 hrnku krupicového cukru, 2 hrnky polohrubé mouky, 1,5 lžičky jedlý sody, 1,5 lžičky kypřícího prášku a 1 lžičku mletý skořice. Na krém budeme potřebovat tvaroh, zakysanou smetanu, šlehačku a zhruba 3 lžičky cukr moučka. Nejprve si oškrábeme mrkve a nastrouháme je na hrubo do nějaký misky. Do nastrouhané mrkve nalejeme olej. Olej. A rozklepneme všechny 4 vajíčka. A zavíháme to? Potom, až tam budou ty vajíčka, jo? No, tak to zkus. Počkej, já ti radši pomůžu. Tak, šikula. Další. Tady musíš do toho strčit prstík. Tak. Pojď na tu misku. Tak. Ještě kousek. Tahej, tahni za to. Zlomit. Jo. A hotovou směs promícháme. Ve druhé misce smícháme. Je tam dírka. No. Ve druhé misce smícháme cukr. Dej ho tam. Tak, mouku. Mouku si vem. Kypřící prášek. A se to voní. Voní to, to je dobře. Tak, jedlou sodu. Šup. Ještě tam přidáme lžičku z kořice a všechno to promícháme. Pořádně to promícháme a když to bude pořádně promíchaný, tak to vysypeme do směsi mrkve, oleje a vajíček. Vysypeme do té směsi mrkve, oleje a vajíček a pořádně promícháme, aby z toho vzniklo těsto. Aby to bylo hezké a bude to ke svou hama. Až se to upeče, tak to budeš hamat. Co to za to šíhecky? Těsto si přemístíme do formy, já jsem si zvolila kulatou formu, tahle má průměr 24 cm, hele, koukej, jsi to nepromíchal pořádně. Nebo můžete klidně i do čtvercový, to vyjde zhruba na 20x20 cm. Tak, až to budeme mít ve vymazaný a vyložený formě pečícím papírem, tak si to přemístíme do trouby, která je rozpálená na 180 stupňů a budeme pít zhruba 40 minut. To jestli je dort hotovej, vyzkoušíme se tím, že zapíchneme špejly. Když ji vytáhneme a je suchá, tak je upečeno. Každá trouba peče jinak, ta moje to nakonec pekla hodinu. Když dort lehce vychladnul, odřízla jsem nerovný vršek a rozdělila jsem si ho, ten dort, celý na 3 pláty. A teď už ho nechám prostydnout úplně, aby byl studený. Do mísy jsem si dala tvaroh celý, k tomu celou šlehačku a půlku zakysaný smetany a ty 3 lžíce cukru a teď to vyšleháme, aby z toho byl krém. No, šlehej. Minko. No, zapni to.
Mějko, se zapnu. Nám vyšlehanej, tak ochutnáme, jestli je dost sladký. Tak pojď. Já mám kysluce to vojznu. No, dej tedy do pusy. Tak co? Dobrý, můžeme to použít? Výborně. Tak jdem naplnit dort. Připravíme si nějakou podložku, na který budeme dort dělat. Na ní si dáme už první část dortu a na tu část dortu si přemístíme třetinu krému. Potřeme krásně krémem a přiklopíme dalším plátem. A kyslou se dá. Zopakujeme, dáme další dáme placku, dáme další část krému, rozetřeme a přiklopíme posledním plátem. Na poslední plát už jenom rozetřeme krém a ozdobíme podle libosti.